Mezi nejoblíbenější filmy mého táty patří už od dětství Páni kluci. No a já se musím přiznat, že mě se ten film taky strašně moc líbí a jsem ráda, že dnes tady mám vedle sebe hosta Michaela Dimka, který vlastně hrál hlavní roli v tomto filmu. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. A vlastně já jsem strašně zvědavá holka, takže mě zajímá, že když jste byl jako malý kluk, už jste byl tak slavnej, všichni vás vlastně už znali, tak jak to bylo s holkama? Balil jste je lehčejc? Nebo jak to bylo? To jsou otázky hned na úvod. No, já musím se přiznat, že jsem si v tom až tak moc neliboval, protože ten zájem byl na mý kusto všeobecně, nejenom od děvčat, ale i od chlapců, od kamarádů, nebo spíš těch náhodných chodců a spolucestujících v tramvaji, pro mě příliš velký a nepříjemný a já jsem předtím utíkal. Takže i ten zájem děvčat z toho titulu jsem se o ně nikdy připravil třeba i tím, že jsem utekl. No, tady na festivalu, tak byl ten film taky tady, jako soutěžní? Ne, soutěžní rozhodně ne, letos teda. No, ale v minulých ročnících? Loni byl uváděn film Páni kluci na tomto festivalu jako nesoutěžní a potom kdysi dávno, před mnoha lety, zde ten film byl uváděn v tom premiérovém roce i jako soutěžní. A vyhrál? Já si to nepamatuju. A pokolikátý už jste tady na festivalu Otty Hoffmanovy? No zrovna dneska jsem to počítal, když jsem dělal zápis do kroniky zdejší, že jsem tady po třetí. Tehdy jako malý kluk, pak dlouho nic a pak před jedním rokem a letos. A už jste stihl letos nějakou projekci filmu? No, já jsem přijel včera večer, takže dneska od rána jsem navštívil pár filmů. A jelikož ještě není rozlosováno, co kdo vyhraje, tak asi bych neměl říkat, co se mi líbilo. Teď jsem zrovna viděl krásný mimosoutěžní, jmenovalo se to Kozí příběh a moc jsem se u toho pobavil. To byl ten animovaný. Mm-hmm. A máte nějaký svůj nejoblíbenější film, protože jako táta má ty Páni kluky, nebo Páni kluci, tak vy máte taky nějaký? No, asi by to znělo divně, kdyby jsem neřekl, že já mám taky nejoblíbenější film Páni kluci, ne? No, tak to je jasný. A hrál jste pak ještě v nějakých dalších filmech nebo seriálech? Jo, já jsem potom vlastně v zápětí po Pánech klucích natočil 13-dílný seriál Tajemství proutěného košíku, pak jsem natočil ještě filmy Leť ptáku leť, Indiáni z Větrova, a vlastně v poměrně krátkém období, několika málo let, jsem prostě šel z filmu do filmu a pak jsem ale začal studovat a vlastně na to natáčení už nebyl čas, tak se to přerušilo a pak jsem si až jako voják zahrál v mém posledním filmu a to byl film Krakonoš a ližníci, to dělala paní režisérka Pivová Šimková, která mě kdysi vzala za svého prvního filmu a pak mě vlastně jako naposledy nechala také zahrát a musím hrát takovou malou epizodní roli mladého sklářského mistra. A co jste dělal pak dál? Vy už jste pak nechtěl hrát, nebo proč jste s ním přestal? No, já jsem tehdy se prostě i mimo jiné z toho důvodu, který jsem zmínil na začátku, se rozhodl se tomu herectví nevěnovat a skončil jsem nakonec řízením osudu a z několika náhod na konzervatoři, nicméně na jejím tanečním oddělení. Já jsem vystudoval tanec na Pražské konzervatoři, pak jsem se pár let i tancem živil a pak jsem ještě za starého režimu, to si ty nepamatuješ, možná se o tom učíte ve škole, vyemigroval do zahraničí, na západ, jak se tehdy říkalo, do Německa a tam jsem dlouho žil a teď jsem zase už ale poměrně dlouho zpátky. No a jaký to bylo, když jste vlastně přišel úplně do cizí země, tady z Česka? Uměl jste německy? Ne. Ne? Německy jsem neuměl, lépe řečeno jenom úplné základy, takže první, co bylo, tak jsem se velmi intenzivně učil němčinu.
A dneska se mi tady moc hodila, protože už jsem několikrát pomáhal kolegům tvým, kteří, ale kolegům z Německa, kteří tady dělali vlastně rozhovory s některými lidmi a ta komunikace vázla, tak jsem tam zaskočil a tu tam něco přeložil. No a poznávají vás ještě teď lidi? Poměrně často, jo. Jo? A dáváte třeba i autogramy? Také občas taky se to stane. Tak my vám moc děkujeme a těšíme se zase, až se příští rok třeba tady zde potkáme. Já se taky budu těšit, děkuju. A přejeme vám krásný rok. Děkuji. Thank you.